Tak, pojďme se do toho, prosím vás, jo? Pane Burke, slyšíte? Pane Burke, jak je vám? Ozvěte se, pro Krista se ozvěte. Jdu za vámi, fuj, to jsem měla starost. Ani na večeři jste nebyl. Když my vás tak neradi budeme ztrácet. Tak to je ještě daleko. To víte, že jo, však až teprve v zimě nebo na jaře. Ale ne, lékaři mě gratulovali k mému zdraví. Podivodné odpoledne doktora Zvonka Burkeho je pro mě hra velmi zásadní, protože díky ní jsem vlastně skoro mám pocit u divadla. Je to moje nejoblíbenější česká hra svým surrealistickým humorem, svojí úderností, svojí neskutečnou vtipností a zároveň smutkem, jo, a takovým existenciálním pocitem, protože postavy v této hře to jsou opravdu tračiří zoufalci. Co jsem komu udělala, že jsem tak šerena? Řekněte, já za to přece nemůžu. Buďme se, dělejme něco. Je tu člověk, který bije hlavou do zdi, trpí. Myslím si, že tady často hrají třeba Havla, že tady hrají současné dramatiky, takže tam prostě se nelze Smočkovi vyhnout, podle mě skoro. A navíc tady to výborně sedí i k tomu Davidovu specifickému vidění světa, k jeho jazyku, k tomu, jak si rád hraje, s čím si hraje. Takže mně připadá, že v několika liniích se to sem hodí. Rodina holt musí být pohromadě, to se nedá nic dělat. To musí každý pochopit. Od smrti nebožský ženy jsem to leta flikoval všelijak. Po dlouhé době zase škubánky, nějaký to pohlazení a voň v kamnech. Hlavní je, když je tchýně hodná. Pak všechno. Čekal jsem ale až teďka, vlastně, když se cítí člověk trošku jako Rada Vacátko, protože ta mordparta, kterou máme v Klicperáku, je opravdu silná. A že se můžeme odvážit to pojmout po svém a své hlavě a navíc ještě s podporou Ladislava Smočka, protože to bylo pro mě klíčová věc, že Ladislav Smoček nám dovolil, abychom si to jeli po svém. U Vdovy Outichové to vyplnilo velmi záhy. Nebo jí Lubor Novotný byl zase hrát ženu, protože v těch ženách je výborný. Tady opravdu to je čest Smočkové adaptaci, protože to je dodržení této tradice. Nevadí vám, že používám humor, že ne? Rozhodli jsme se to celé nafouknout a rozdělit do dvou polovin Burkeho, protože už se známe. Jo? Už se známe a vím moc dobře, že Jiří Zapletal, Pavla Tomicová, Lubor Novotný, je ten Mirek Zavičár, jsou komici opravdu explozivní. Musím říct, že to je jedna z mála her u jejího čtení, i když je člověk sám se fakt hlasitě směje. A já tomu velmi důvěřuju a jsem na to zvědavá. Vypadni, blbečku, onem, onem. Mužný, inteligentní, chlupatý, drsný, něžný a dobrý. Pane Burke, já ho sním. Řekněte, mohla jsem potkat lepšího člověka? Je mu 50, nechala jsem se na něj tajně poptat a všichni, víte, všichni, i grafolog říkají jen to nejlepší. To nejlepší? Je schodská a šilhá. Dnes večer přijde na večeři. Schodská a šilhá? Jen aby to nebyl můj bratranec. Vycházejí, pane, z tebe, jako hrdinové z nebe. A ta první celá bílá, a ta druhá jen se skvílá, a ta třetí ještě hezčí, to bula má z nejmilejší.